Tenhle německý šlechtic bude mít asi dlouhý rodokmen. Poslechněte si to jméno. Mercedes AMG GTS V8 Biturbo. 510 koní, maximální rychlost 315 km v hodině a 3,6 sekund potřebuje na to, aby se dostal na 100 km v hodině. Takovýhle zrychlení má. To, co je na papíře, to je jedna věc. Ale jaký to je sedět vevnitř a řídit ho, to je úplně něco jiného. Tak se pojďme posadit dovnitř. Takže pomalinku do 50, pak na to dupnu úplně na podlahu, pokud mi neřekneš brzdi. Tak jo. Snad na podlahu teď. Skvělý. 180. 240. Tohle AMGčko je fantastický úplně. Taková svatyně pro muže. Tady chlap by klidně mohl trávit většinu svého volného času. Tady by chtěl žít. A přitom zvenku neuvěřitelně dravý a rychlý. A když se to auto rozjede a přitom slyšíte tenhle zvuk. To se vám prostě chce smát. Je to dobrý. Je to hodně dobrý. AMGčko stojí taky za vyzkoušení. Už jenom tady sedět je zážitek. Natož ta jízda. Ale na to musíte sedět vy tady. Takže víte, co máte dělat.